Takhle jednou na jaře spal dešťový panáček venku pod širým nebem. A jak tak spal, napadala na něj v noci mlha a ráno rosa. Jak byl mokrý, rozklepala ho zima. A tak si vzpomněl na sluneční panenku. Takhle, kdyby se na mne alespoň maličko usmála, povídá si, to by bylo asi to jediné, co by mě zahřálo. A už běžel k domečku, kde panenka bydlela. Slušně pozdravil a způsobně smekl. Ale dopadlo to všechno úplně jinak. No, to se vám tedy povedlo. Teď jsem mokrá jako myš a vypraný prádlo všechno v rybníku. Ať už vás tady nevidím. Tak tohle panáčka moc nezahřálo. Sluneční panenka ho nechtěla vidět, tak se uklidil pod vrbu a rozplakal se. A jak seděl a usedavě plakal, najednou se rozpršelo. No tohle nebylo samo sebou. Dešťový panáček se podíval vrbě do koruny a tam seděl Medard. Brečel jako želva a vyčítal panáčkovi. Ty jsi tomu dal, ty jsi tomu dal. Já jak slyším, že někdo brečí, hned to chytnu taky, jako rýmu. Jenomže já když brečím, tak už brečím dobrých 40 dní. To by se musel stát zázrak, abych přestal. Ale to už na těch všech slzách plaval i panenčin domeček a sluneční panenka volala na panáčka. 40 dní na vodě, tak to vám tedy pěkně děkuju. Teď honem koukejte najít nějaký ten zázrak, nebo se vám ještě utopím. Co tedy panáčkovi zbývalo? Zamáčknul si slzu, šel, kam ho voda vedla. A na rybníku zatím měli žáby pré. V tom se ale probudil žabý dědeček a zakoulel očima po rybníce. Jen si učitel dovolí na chvíli přemýšlet. V tu ránu má ze školy hotový holubník. Jako byste nevěděli, že teď máme hodinu vážného kvákání. Naštěstí žabí dědeček už zase začal přemýšlet. Žabičkám hned bylo veselo a tak chtěli rozveselit i sluneční panenku. Kvákali o tom, jak je dobře se smát, i když jednomu teče voda do bot.
Stačí se jen pousmát, kvákaly ty žáby, a stane se zázrak. Chichotali se přitom a poulili oči, až to sluneční panenka taky nevydržela, taky se zasmála. A opravdu, zázrak se stal. Medard ten smích hned chytil jako rýmu. Naráz přestal brečet a začal se chechtat jako racek. A to byl ten zázrak. Žabky se chechtaly taky, to se ví, ale ty se vlastně chechtaly pořád. Když už se zdálo, že je konečně tomu smíchu konec, připlul v papírové lodičce dešťový panáček a že veze panence to vyprané prádlo. Žabý dědeček si jenom na sucho kvákl. To jsou noviny. To jsou mi ale noviny. Panenka se pousmála, panáčkovi odpustila a všechno bylo jako dřív.